Takže čau lidi, vítám vám u mýho dalšího let's playe. Jdu točit Ultimate 3 Survival, tady UTS a jsem tu se Spicem. Čau. Takže přečti pravidla. Takže. Teda úkoly, ne pravidla, úkoly. Dosáhni nejvyššího bodu stromu, zajdi ke spodu stromu, najdi všechny lektvary, najdi všechny stromové domy, najdi 10 dia, jdi do pekla, udělej farmu na obilí, udělej velký dům, navštív všechny ostrovy, udělej kompletní výbavu železných věcí a pak takový ty ostatní, co můžeš jenom, ale nemusíš. Dosáhni 10 levelů, enchantni nějakou věc, udělej si postel, udělej zlaté jablko, udělej žebřík od koruny stromu až dolů, udělej 10 krumpáčů, nazbírej 50 zombie mas a chytni rybu. No tak co uděláme první? Nejdřív si tady asi dáme nějakou postel. Tohle bude taky začáteční díl, že jo? Co máme tady? Počkej, ještě nic nebude. Každý si vezme 2 polívky, každý si vezme půl torčku. Nebo to bude všechno dohromady, takže Nech to tam, no. No, nejdřív uděláme nějaký dřevo. Co? Máme tady málo dřeva, bohužel. Takže. Tak jdem na dřevo, no. Tak tady to vytěžíme, ne? Tady nějaký je. To ne. To tady, oh shit, mě spadlo. Já jdu těžit někam jinam. Ok. No, uděláme rovnou crafting table. Budeme různě plnit ty úkoly, máme 15 minut, utočíme přibližně asi 2 minuty. Pane bože, k čemu budou ty... Tak, crafting table, základnu si uděláme třeba někde tady, nějak. Třeba crafting table dáme někam sem, uděláme si styky, z toho si uděláme krumpáč. A uděláme tobě krump, jo? A tady máš. Máme tady krumpáč, daj tam postel. Tak, vyspíme se. Ale když se jde za zákona, co zasínám. Za tohle se vám omlouváme, ale bohužel za Spiceovi se tam přiběhla jeho matka, takže to se vám omlouváme. Ty snad se, kdy už se vyspím? No, to už je jedno. Tak dej timeset Dan. Tak čekaj, já to dám. Čekaj, já jsem se chtěla vyspat. To je jedno. No, takže máme krumpáč. Já jdu pro nějaký ten, ty vole. Jo, kabel je tady, proč jsem neudělal? Ježišimaria, asi rovnou ten kabel, jo. A rovnou sem dáme pec, ne? Tak, uděláme tady cobblestoneový krumpáče. Já do teď taky zkusím na nějaký cobblestone najít. No, tady máš. Máš tam cobblestoneový ten. Vemu tu a hodím ji takhle tamhle. Tady se mi nějak nelíbí. Dneska určitě splníme bod dolního stromu. Hodím to takhle sem. A rozhodně splníme, no, nevím už. A teďka si vemu počkej, já si vemu takhle kabel. Prostě si vemu to. No, natěž nějaký nějakou ty věci prostě. Počkej, potřebuju ještě sekiru. Udělám si takhle sekiru. Tak. Hop. Tak a ještě vytěším tady to dřevo. A pak někdy si postavíme přibližnou dobou i ten dům. Dům tam je taky v pravidlech, ne? A to si zapomněl. Ne, jsem řekl. Dům, jo, si řekl. Promiň, no. Dolů se dneska určitě nevydáme. No jo, já tam třeba skočím a...
Vidíte, že mám štrpek z Ultimate Reef Survival, teda do toho prostě. Mám ještě jednu polivku navíc. Kde jsi našel? Jsem našel houby. Jo, Ještě zatím ne, jestli když budeš mít hlad. ok. Zatím si to necháme tady, já vemu nějaký ty... Čkej, jdi natěžit nějakou tu... prostě nějaký ten... Jak se tomu říká? Jo, ne hlínu, pane bože. Železo. No, ne, no to taky a uhlí, prosím. Už se peče. Jo? Už je v nějakých peci, no. Jsem na to. Já jdu na nějaký to dřevíčko, aby jsme měli aspoň zásoby. Je rybník. No. A nejtěžší snad bude najít... Jo, tady jsou diamanty. Nemáme ale... A ty už pečeš železo, nebo No, peču, no. uděláme rovnou nejdřív uděláme železný krom. Tady je nějaká cedulka v tom rybníku. No já vím, no. Don't worry, you can break down. Don't worry. Be happy. Don't worry. No, Ty krávo, tady to není zadělaný. dřevo je nejzákladnější surovina. Takže, ale dřeva tady nemáme vůbec, ale vůbec tu nemáme málo dřeva. Vidíte, že tady je obrovský strom. Takže, ale máme málo cobblestone. To je špatný. Hele, tam je cobblestone, tak já se tam vydám rovnou. Rovnou si vezmu nějaký to dřevíčko, abych se tam dostal. No a tady máš sekiru, když tak něco na sekej. Víš co? Jak to, že dáme ten zombík nehoří? To mi teda pověz. Určitě schodí dolů. Budu to zatím ignorovat. Uděláme tam menší schody. Takhle rovnou bude mít navštívený první ostrov. A myslím, že tam... Už mám železný, takže můžeme jít nasekat ty dia. No, tak jde nasekat dia. Budu mít rovnou splněný úkol pár dia. Teda pár, prostě dia. 10 dia musíme nějak mít, nebo čekej. 10 dia, no. A ještě z toho si musíme udělat enchantel. Sakra, já se musím nějak vysvobodit. Pomoc! Help me! Co tam je? Skeleton tady po mně střílí. Já jsem mrtvej. Tak Ježiš, ty vado. ty si stoupnul na tu, že jo? No. No já taky právě. Nějaké naruj se popám. Měl jsem 19 dřeva a sekiru, jsem spadnul. Já tam To je- proto jdu. Budu kopat ručně. Já proto skočím. Zabiju tady toho skeletona. Možná se to trošku laguje, tak za to se vám omlouvám. Tady jsou vlastně dva typy. Jsem mohl tušit. Zabiju tě, zabiju. Jo, je mrtvý. Čekej, vezmeme hlínu. Tam dole vlastně. Rozbiju. Ty vodu. Je tam jsou zrovna dia, tak já jdu nakopat. Jo, dobrý, už mám všechny ty věci. Teďka se dostat nahoru a máme rovnou navštívený první Achievement. ostrov. A máme i nějaký vejca. Sice vejce Máš jsou ty na- skeletonu, jo? Co? Máš ty skeletonu, jo? Už mám jeden dia. A jdu zatím na nějaký ty dia. Tady zazdím nějaký ty. Dory. Když to toho dám asi... Dobře. Ale v tom rybníkce byl. Diamond. Chtěli jsme točit i s takovým kamarádem, ale on většinou není online, takže jsme se na něj vykašlovali, protože já se fakt vždycky těším na můj let's play. A nezapomeňte dávat lajky a odběry. Budu... Už on to spadnou dolů. Tak jsme bez dia. To ještě najdem, když tak někde. No tady je hodně, myslím. A jdu pro nějaký ten cobblestone, aspoň prostě. Dobou mě nestvůry. Jde za mnou creeper. A.
A doprčit. Tak vado. Jo, hej, dobrý, mám to. Jeden string. Tady schodím zombie. Pojď sem, Pavoučku. Dobrý. Tady je někde? Jo, tady. Zbiju nějaký ten cobblestone. Hej, tady je redstone. To jde na nic. Creeper. Sakra. Musím přežít. A rychle to zazdím hlínou. Dobrý. Já nechci tohle. Chci normálně tady cobblestone. A takhle rozbiju nějaký ten cobblestone, abych měl. Sakra, co tam dělají? No, 10 cobblestoneů, když tak sem proto dojdem. Rozhodně si udělám meč a osvítím to tady. Nebo vždycky se vyspíme jakoby. Dělej se jenom kamenný meč, tím železem musíme šetřit. Díť jo. Kolik máme? 3 jo. Já si udělám. Ne, nedělej si ze železa. No, já si udělám krumpáč. Jak už tam máme jeden. Krumpáč. Jo. Tady. Jo, no. Tak čekej, tady je někde hodně železa, ne? To je jedno. Takže máme tady jeden diát, takže tady uděláme hop, hop. A osvítím to tady hlavně. Ty máš tu sekeru? Ježiš. Hej, ty máš tu sekeru? A další ty vajce. Máš tu sekeru? Ne, nemá se s ní spát. Jo, dobrý, jenom jsem to chtěl vidět. A já mám ty vajce, těch skeletonů. Mám 9 ještě. Ježiš, tady je skeleton. Hej, hlína. Se nebude hodit. No, máme nějaký hlavní nástroje. Teďka jsem chtěl, osvítit to tady těma torčkama. Kde jsou? Ty jsi umřel s torčkama? Ne, já jsem je nedělal ani. Jo, dobrý, tady. Osvítíme to takhle tady trošku, aby se sem nespavnovaly potvory. Jo, já potřebuju tohle. Houby, takže si uděláme polivku. Budeme potřebovat hodně jídlo. A ty. Mám 14 hlíny, bude stačit, uděláme si tu farmu. Sídy. Ty víš, kde jsou síry? No v trávě, ty vypadávají z trávy. A kde je tráva? Jo, tam je vlastně tráva, už si to pamatuju. Tady dám, tady dám, tady dám. A ještě jeden někam. Rozhodně dám takhle sem na rohy. Tak pomalu nám ubíhá čas, takže ještě chvilku. Tady takhle hodíme čas, tak. Že takhle se... No, takže já se s váma učím. Jestli se vám video líbilo, dejte like, odběr a komentář, prosím. A já se s váma učím, tak čau. Čau.